Takže zdar z lidí, já jsem Freddy a dneska tady máme takový zajímavý díl z mobilních her a tentokrát je to ze hry Rayman Adventures. Takže se můžeme pustit na to a mám takový dojem, že tady je cutscéna, kterou bych vám rád ukázal. Takže teď chvilinku cutscéna, já to zlatím. Ok, já netuším, proč tam tak v půlce přestal hrát zvuk a nevím. Choose with hero, ok, takže můžeme tady dívat. Já už jsem se jako vybral, jo? Aha, tak to ani nevím, ok. Můžete tady být jako Rayman, nebo tam nějaká princezna, nebo co to bylo, já nevím. Redhead tady vzadu, ok. Raymana jsem v životě nehrál, takže absolutně netuším, jak se to sakra ovládá. Co mám dělat? Já fakt nevím. Já jsem chtěl ukázat tu cutscénu, která stejně nefungovala, takže jo, tap to jump. Doufám, že jste mě teď slyšeli, protože jsem tam měl zapít ten zvuk. OK, skočím. Toto je s nějakým zárodkem žlutým, nebo co to je? Řekl bych, že je to embryo, ale jo, jasný. Takže ne, to jsem fakt nechtěl. Já jsem vám skočil nahoru, sakra. Nevím, jestli už je posil ve Ježiši, nebude retardovaný a skoč dolů. Jo, skvělý. Ne, nahoru. Dobrý, výborně. OK, takže obláčky nějaké. Skvělý. Jinak tuhle hru vytvořil Ubisoft, takže taková záruka nějaké minimální kvality aspoň. Takže tak. Tady nějaký tenhle žlutý zárodek furt se tady někam. Že by? Attack, OK, takže nakopnu, úžasný. A až mu to spadne na hlavu, prosím. No tak ne, do košíku. Někdo se tady učí hrát asi basket. OK. No, co se vypadne ze zárodku? No, již dělej. Jo, aha, to mám udělat já, OK. Máme tady něco, co bych asi nazýval nějakou bowlingovou koulí s okem. Já nechci zase cutscénu další, ve které nefunguje zvuk. OK, jo, tady tohle. OK. Dobře, bowlingová koule letí ke kytce. Zajímavý. To absolutně netuším, co je, ale OK. Tato hra má hodně divný cutscény. Tohle bohužel nejde přeskočit, takže tak. Ježiši, tohle je tak divná cutscéna. No tak. Honem. Já myslím, že hodně lidí zná Raymana. To jsou nějaké levely. Možná. Ježiši, mě tohle nezajímá. Běžte pryč. Dobrý. Možná jsme spustili nějaký level. Spoustu lidí podle mě zná Raymana, ale zase málo lidí ví, že je to na mobil, stejně jako třeba u Plaguing nebo u nevím čeho ještě. Takže tak. Takže tak. Já vůbec nechápu, co tady mám dělat. Jo, OK, možná jsem něco udělal. Možná. Takhle to vypadá, když si tu hru nezahraju předtím, než se to snažím natočit. Jo. Takže si potom nestěžujte, že tu hru předtím zkouším. OK, tohle, ale já absolutně netuším, co dělá tady tohle. Zelená bowlingová koule, kam se zlezeš? No běž na opačnou stranu, ty vole. Konečně. Konečně. Ne, tam ne, tam ne. Dobrý. Jo, OK, takže mám držet. Možná. Asi. Já jsem úplně nepochopil ovládání v téhle hře, takže tak. Většinou mi tady tenhle tutoriál ukazuje jenom samé tap. Maximálně tak ještě swipe. OK. Takže tohle moc nedělá. Dobrý, už jsem se tam udržel. Tady asi nikdo neskončil moc dobře.
Ježíši, kam zlezeš? Běž rovně. Jako ty jsi úplně blbej, že? No, konečně. No, nějaká zatápáčka. OK. Si půjdu nahoru. Nahoře se mi to víc líbí. Nesviť. Nesviť. Dobrý. Už chlapec nesvítí. Já si myslím, že už asi vždycky se budu připravovat na tu hru dopředu, protože tohle mi moc nejde. Tohle mi vůbec nejde, upřímně. No, tak to jsem ani nechtěl udělat, ale OK. Máš nějaký hezký pěstičky, třeba no. Prosím tě, pojď na to páčku, dobrý. Konečně. Nekam to zase lezeš. On mi svítí nahoru, to znamená, že tam asi něco... No dobrý, tak ne, no. Tak tam... Kam se zlezeš? Jež on je fakt úplně blbej trvej, man, on furt leze někam nahoru. No, skvělý. Hele, on leze nahoru, když tam má chodit. Ne, naopak, on leze nahoru, když tam nemá chodit. A neleze tam, když tam má chodit. Ale počkej, ale on tam zbyl nějaký světlušky, nebo co to je? Já to můžu brát, dobrý. Ne, prosím tě, běž dolů, jsi blbej. Ne na tu páku, dolů. Dolů. Výborně. Hodnej, Rayman. Hodnej. Skvělý. OK, teď mám asi udělat tady tohle. Teď asi tady tohle zase dolů, možná. Prosím vás, já jsem pochopil, jakože v téhle hře stačí dělat dva tahy. Tedy tapovat a swipovat. Ano, mě to došlo. Nemusím to mi tady ukazovat ještě půl hodiny tutoriál. No, běž prosím tě nahoru. Nahoru. Ne tam, nahoru. Ježiši, ty jsi fakt blbej. Nahoru. Ano, děkuju. Výborně, Raymanku. Prosím tě, běž tam, ne, neutíkej tady ve vzduchu. Tam, ano, šikovnej Raymanek, no a co jako teď mám udělat? Ne, běž doprava, sakra. Ano, chyť se tam, výborně. Teď skoč, skvělý. A máme kojníček, který máme asi absolutně kovnu. Skvělý, osvoboď to. Dobrý, běž pryč. Běž pryč. No, ne na tohle, ne, sakra doprava. OK. Tak, teď zase tady tohle, to už známe. Tohle hra je hrozně záživná. Hrozně. 10 z 10 IGN. Doporučuju všem alkoholikům a šopaholikům. Dobře, máme tady zase nějaké lítající světlušky. Zase absolutně netuším, k čemu mi to jako bude. Prosím tě, nemohl bys jakože tady tohle osvobodit, jako ty už seš tak u něho, jako ty jsi byl tak hodnej, víš. Výborně, Raymanku, šikovný chlapec. No co tohle je, pane bože, zase Red Hat. No skvělý, no, takže Red Hat nám asi tady odcíloval. Když ho odstartoval, tak odcíloval, ne? Naše kolo a máme tady nějakou plechovku. Jo, aha, skvělý, no, takže si tady budu brát nějaké věci. Ježi, zase nějaké žrádlo tady pořád. No, 77 to gemů, nebo tokenů, nebo co to bylo. OK. Další 3 tokeny, děkuju, to je asi taky absolutně k ničemu. No, výborný, jdem dál. Ale každopádně já si myslím, že už by to pro tohle video mohlo docela i stačit, takže my se uvidíme příště. Dejte na tohle video like, pokud se vám tohle video líbilo. Pokud se vám nelíbilo, tak radši nedávejte nic, ale je tam i tlačítko dislike, ale to nedáváte ode mě, to jsem vám já neřekl. Každopádně se prostě mějte úžasně a čus.